Ahoj, já jsem u dalšího videa a dneska je bouře. Takže nebe nám trochu... No. Takže vypršte, jak si... Takže... Takže tak... A zároveň si asi zvyknu to, že dobře, ale jo. Víte z bouře, určitě, protože víte, je tady stále tma. Iš, udržu se sem. Je stát tma. Takže... Takže tak. Ne, mám... Nějak je 18.38. Hodin. Co je i tady. Jo. A jediný, co tady jako je, tak ještě se blíží. Moje ta nějaká bouře, nebo tak nějak. Já zároveň teďka nemám čas dělat zase další práce na kursu filmu. Zase více volám, že to nějak jde, ale... Musím vám potat, že já budu herce. Čím víc herců, tím líp. Že já někdo bude ten hemi a úsek. A... Takže jo. No, možná bychom se to měl sedět, aby se děli. No, nic nevím, bude to. Jsou většině, co by se si myslí. O, se to máš obyčí. Tyž. Než vám ukáž, tak jenom jdeš, já vám řeknu, že to, co je obyčí, je uspojovaný s tím vechem. On, když pojeme trochu do té části, které ten vrta, tak ani nevidět, že to nějaký, jo, tam trochu nevidět, že se to, ale jinak. Je to se to. Ale. Každý zná, že když měl obyčej ten znak. No, jestli to je anděle. Radši, když ta kamera bude trochu jakože jo, já už něco dělám, já už to dělám tak. Já to udělám a nebo to udělám takhle. Ano, jsem to já. Teď řečej to díky tomu dole. Já prostě tomu pestnu. Protože jsem novým papetem. Tohle, ano, to je znak. Je jiný, řekněme, je to znak. Ano. Říkají, že tohle je znak. Právě třeba velkou tu byl ten, jak se jmenuje, Kedat. To bylo někdy, jsem třižel, ale už je to sení. Takže klasický Kedat.
Takže mi jde za nemoval, je to snad Sediments Proxy. Je to vlá sekta, která se stará o celý vlastně, jo. No je to jak dlouho, jako, jo. Já předvajený a je patřím, protože tohle je, jo, statní. Tak se mi, protože mafiáni říkají, že ej, když se nesá, co je, tak pojď si ten znak taky rád. Byly jiný pomínky, pohledujeme jeho po celý mafiánský tým. A to bylo, že ten znak se má nosit tady na rameni. A hned mi říkal, ne, já jsem vyvolený, ty tu máš mít na tváři. Jako statek bude to mít tady na rameni. I někdy když vlastně to si tady, protože to mají udělaný něčím. Jo, si to prostě udělali nejen čím, ale prostě to je jak smazat, tak to prostě můžu mít na doživotí. Proč mafiáni spolupracují se s tím Sedemanem, protože Sedeman měl těho pomoc, takže Gabe se zře k mafiánům, já do MMu a odteď asi, jo, asi víš, Grande, Jeff, Toby, je furt těj, aby se byl o nich kvíprostách a to, aby se k tím přijal, ale řekl mu, že ne, ne. To se i řekl, že tak, kde jsem já si kvíprostách. Co stále pouchal mafiánu? A poč to říkám, když tohle je další info, nebude se, já další video, co má být, je Redwheel. Ty já povím, že to je Redwheel. Redwheel, kdo zná u Portyho nebo Pixelverze, tak obou byl tady ten, tady ta hra. Mě bude zajímá, já jsem zvíral, kdy tu já najdu. A už jsem si já i zahrál. Takže jsem si ji prostě zahrál a říkal jsem si, ty vole, to je tak skvělá, že to musela začít pojít pocity. Takže jo, bylo skvělý. Ano, můžete i říct, že ej, ty prostě počneš o těch potěla očela ty dvě ty. Prosím, no, jsi šel tenhle, kterou, no, nebudu říkat, že jí to, ale košel Emily je jako tohle díky tady tu pesu. Ano, se nový papet. A tak se i Zelly Fedy. Udárně se být Zelly Fedy nebo papetem. Jen se to usud vzal tím stejným směrem, takže jsem jak Zelly Fedy, tak i papet. Protože Cassidy, já a jí ten hovor už moc, jeho shout tam chodí. Mluvíme o shout ML. A jí to říkali, že to já být původně. Původně, jo? Ty to říkou, že jo. Jak z toho vlastně to učit? No nic, vysvětlím vám to, až budu vešel, jak vám to vysvětlím. Co vlastně nejmi chtěl, aby jsem byl furt u něj a už nejmi věděl, že já patřím k němu, požívám se jí DNA. Jej, to se vám pojel až moc, ale hovořit dlouhé dvě hodiny. Původně se jeho pořeky. Jako úplně je se jeho pořeky, že nevíme. Tady se, to je však reálný, dítě nebyli, musel některé jeho zepřít. Dítě neexistuje. Tak já řekl, nebyli, co jsme se čase, i ostatní. Jen aby o tom jeho nevěděl. Jo, takže takhle.
Plus nově jsou teďka baleny kocov. Baleny kocov. Miracus Stales of Go for Naya. Což je balevrý... Kula, to stojí. Go for Cat. Ne. Jo, Carrefour Nahara, což je Nahara znamená kocour, takže jo. Takže to sedí, ok. Já to se říct, že to je Black, ale Black je Black. Ty jo, už jsem se na tom Mareku Black, ty jo. Já jsem se zdá, ty jo. Ten Polder 7, ale s tím, jak to děkuji, já mám. Ano, dívám se na batonové video, to se uzvědnou, když jsem tohleto, když to je to dělám tady telefon, tak jsem to ještě před natáčením tohle videa, jsem se to všechny videa. Tak, plus povíděš já teďka stream u mistra Šálka, já se to podívám, když napíšu, zůstal tam, ale... Je fakt, že moc času nemám. Ten znak, ještě se najde tohleto znaku, což je Cinnamon's Proxy znak, který je za tím, že když ten znak nosíte a nikoho výkladu se zabývat, tak výpadek ho zabít, bum. Páže už obecně k Cinnamonovi, nebo když Cinnamon vidí, že aha, vy se zabít vašeho nepřítele, který šel po celu podívám, tak ho chce zabít. Prostě ho chce jít ze svého života. Potom tady je taková sekta, která se zaobíhá tím. Sekta, no. Já se dopadl jako sekta, že já do ní jen tak nepatřím. Já prosím, jenom jim a tím, že jsem poluchal Rofiánu, tak už teďka jako je zde už do hodiny, jo. Takže Rofi je zde už do hodiny, takže já myslím, že ej, pojďte Rofi, je to už taky její moc zuby. Pozorovala se zde. Je to prostě usud. Usud se už bral, že ej, ty vaříš se jako jedinu a tohleto. Takže to všechno vidí. A se já zase, že pár svých kvůnků dokážu věřit. A pokud tak dokážu věřit i mě. Já mám sice pravdu, ale všechno to odhledujeme. Takže jo. A to tak udělám, tak. 13 minut se natáčel, OK. Don't try, baby, it's all I'll try tomorrow.